Veškerá videa patří slavnému youtuberovi a taktéž streamerovi Agraelovi. Jeho YouTube kanál a Twitch máte v popisku videa. OK. To, co měli v hlavě 8 let zpátky, kdy doslova neměli ty vole ještě ani udělanou Zaklínač trojku, tak se nepromítlo do té finální hry, no já jsem šokovaný. Kamo, jaký rozhodnutí, který si udělal 8 let zpátky ve svým posraném životě, ty vole, se promítlo do dneška, jebeti? To je jako docela jako kot, to je docela jako krušnej bitch, ty vole. LOL! Tenhle cápek, kámo, tenhle cápek je takovej chudák, ty vole. Takovej chudák, tenhle prostě musel potankovat všechny ty korporátní keci. Prostě, bráško, hele, sice tam doslova bude nula customizace, ale nějak to okecej, OK? Ale jak to mám okecat? Okecej to, nebo máš padáka, ty malá m***o. Dobře, není jich tam zase tolik? Based on that legacy of genuine, co ti jebe, kámo, v dubnu říct, že nešipneme hru, dokud nebude ready, a ještě, že to stojí to datum, ty m***o. Že už běží celý předchozí rok, všichni influencery jsou zavřený v baráku a musíš se dívat, co za sračky vyplodí. Ne, asi. My vlastně už z té reality show jako žijeme, no. A já se jdu podívat, co to je, co mě, v čem je to ten Metlav označil. Kde je ten článek, který k tomu vyšel? Reality show TikTok. Už to mám. No. A já si do dneška pamatuju, jak vyšla prvních pár epizod Aliho parťáků. Dokonce jsem i mluvil, tuším, že jsem mluvil s Alim. Na Messengeru jsme si psali tehdy, to už je tak 5 let zpátky, tyho. Pohledně toho, co jako tam udělat jinak, aby to bylo aspoň jako koukatelný. Ale samozřejmě jako to prostě nemohlo fungovat, že jo. Ne, to bylo ještě Hrajeme s Alim, pak to byli Aliho parťáci, oni to vlastně Riny. Jako, hele. Jako 6% ze 3,5, not bad, ale samozřejmě, kámo, těch 6%, všichni víme, kvůli čemu jsou, kvůli tomu, že tam je kohák, je čistý fakt, tečka, stále lepší než premiér. Jak pofarmil tu jedničku, co ti jebe? Nejlepší je, že Soukup se na tohle to podívá a prostě, yes, opět první místo. Každopádně teďko tady budeme mít teda nový seriál, he? Prima odvysílá reality show s českými influencery z TikToku. Fuck, bro. Melanch Jaromíra Soukupa. Co ti jebe? Melanch je koření všech koření. Jaromír Soukup ho vytěžil pro věčné mládí a nekonečné pořady televize Barrandov. No, každopádně, skupina Prima na duben připravila to už, už v dubnu bude tento pořad. Oh, shit, rodinný magazín na houpačce, no a co? Na hlavním kanále. Reality show Like House. Kámo, když jsem říkal, že by bylo docela dobrý mít nějaký spin-off House, tohle to není to, co jsem kurva myslel. Melange, myslíš jako ten song od Izomandiase? To jsem přesně myslel, můj drahý zoomere. Přibližující život současných influencerů. Tak počkej, bude to reality show, nebo to bude přibližující život současných influencerů? To by spíš byl jako dokument, nebo něco takového. Na kterou se diváci mohou těšit od úterý 6. dubna. Každý všední den, tak to je rakovina pro všechny z nás, ale daily content pro jistého streamera, že jo? Péťo, máš to tady na stříbrným podnose. Do odpoledního slotu přidáváme unikátní reality show Like House, holy shit, která představí 8 různorodých influencerů, známých především z raketově rostoucí sociální sítě TikTok. OK, chat, schválně, jejich 8. Kolik z nich já reálně budu znát? Tohle bude asi jako sonda možná. Anální sonda ze South Parku? Jo. Já si myslím, že pro rodiče to bude solidní anální sonda, když prostě ty děcka... Mami, pust tam Primu, zrovna tam bude Adam, Kajumi. Rodiče prostě, kámo, po 12, ty vole, s respirátorem na držce. Diváci budou po dobu 3 měsíců, tak dlouhý utrpení, sledovat každodenní život soutěžících, jejich vztahy, radosti, strasti. No to je neuvěřitelný. I to, jak se poperou s různými výzvami a soutěžemi. Já si myslím, že jakoby oni už mají tak nějak celokariérový souboj. Jejich největší výzva je být actually vtipnej. A prohrávají celou kariéru.
Po tomhle poradu rodice deckama možná tak rozdílpou telefony Pepe Lau. OK, dobře no. Každopádně, jaký jsou tady ale sázky? Jaký je to stane vítězem a získá výhru ve výši 500 000 korun? Jenom? Jej, to je nuď, jo. Ty kámo, jenom půl míče, děláš si prdel. Půl míče bere ty vole Kajumi za jeden sponzorovaný post, ne? Co to kurva je? To je teda jako celkem nuď, jo, kdyby aspoň vyplatili v Bitcoinu. Jako sorry, ale tohle je furt mnohem lepší, než Jared Leto Joker. Jako sorry, ale ty vole, po tom, co jsem zjistil, že v tom Justice League 4hodinovém filmu ani není ta hláška žijeme ve společnosti, protože to prostě bylo jenom v traileru. Tak jako sorry, ale jaký má smysl to vůbec jako podstoupit? Po tom pořadu si zařídím sondu přímo do prdele a spáchám seppuku. No jistě, tuhle tu holku znám. To je moje spolužačka, to je moje spolužačka z umělecký. Chat, jestli mě budete srát, tak jednoho dne, a nedělám si prdel, si koupím na stream tenhle ten mic ve tvaru uší a udělám vám ASMR lízání uší jenom proto, abych vás nasral. Back to monkey! Ještě stále je to funny, začni od 0.28. Ještě stále je to funny? Co je kurva funny? Je to ten streamer, jak přestíral na Twitchi, že je na vozečku a pak prostě vstal a odešel? No. Oh my god! Legendary. Ano, varpni můj obličej do sraček. To už je overkill, jenom krapet warpů do obličeje. Nemáte zač menší než 3. Podle mě je to trošku moc. Jako, byli jsme tam, ale pak to prostě překročil tu hranici toho humoru. POV, si týden starý pokrm. Ne, ne, jsem jeden za tohle strips. Zase kozatý Asiatky, moje oblíbená kategorie na Twitchi. Oh můj bože. Vrchní a spodní části základny v opačném směru nepřestávej otáčet, dokud neuslyšíš cvaknutí. To je jako 7 kroků, já jsem si myslel, že to bude tak v jednom kroku. Chat, I got this, ok? Ale ještě věc, která byla v té první krabičce, jest novej DualSense controller. Takže tady ho vidíte vedle mojí palice. Víc zaoblený, bílo-černý, velký, má texturu ze spodu, která je vytvořená z malejch trouhelníků, čtverců a koleček, takže PlayStation. Tohle je zase stisknutelná za odkaz. Super divný odkaz, na který... Atari VCS, Game Stream, Atari, novej PC, lomeno konzole, hybrid. Tam je úplně i klasický joystick. Všechny tyhle ty staré videohry, které stály za hovno, teda některý ne, ale dost z nich, jo. Oficiálně licencován, kolik za to chtějí? $400, zdíváš prdel, ne? To je skoro jako PS5, abych tam mohl hrát 8-bitové hry. Wow. Moje mládí, B-boomer, doslova všechny tyhle ty hry můžeš hrát v prohlížeči. Však si milionář, lul. Bráško, a jako co? Jakou spojitost má to, že ta konzole, na to, že to je 8-bitová konzole, se 40 let starý, prostě tohle to jsou 40 let staré hry. A chtějí za to $400. Jakou spojitost má to, že jsem milionář, s tím, že chtějí doslova $400 za 8-bitový videohry? Bude to omezený kusama, je to rarita. Ale není, bráško, tohle to ne... Rarita by to byla v případě, že by to byla ta původní 40 let stará konzole v mint kondici. Chat, vy vůbec nerozumíte sběratelství, podle mě. Máš nějakou špatnou kameru? Ne, jenom je tma. Furt mi to cpe minus 20%. Tak proč jsi to ještě nekoupil? Víš, proč ti to furt cpe těch minus 20%? Protože to máš koupit. To je fakt trouba. On si koupil doslova iPhone a už teď nemá peníze. A to teprve zjistí, že v tom balení nemá ani nabíječku. OK, chat, hele, uděláme nový pravidlo. Když já nejsem na streamu, tak seriózně já nenesu zodpovědnost za to, co se děje v chatu. Fakt jako, jestli za mnou přijdete, dostal jsem ban ve 4 ráno na streamu, kdy byl ten den day off. Co s tím jako kurva mám? Proč vůbec seš v tom chatu? Jsou 4 ráno a je day off, je jasný, že v takovou dobu na tom chatu budou jenom ty největší degeneráti. Budou tady lidi, kteří nemají žádný život. Lidi, kteří tady spamujou emoji a kteří tady vedou velice pochybný diskuze. Okay. Nikdo nemá rád ty černý. Tak seš úplnej
fuck! Yeah, 39. Come on, subs, it needs to fall! Oh, Mike broke up. I'm back now. What's up? Mike broke. It's a fucking piece of shit, this Mike. Clint vstupuje do nedru za 56 sekund. Děláš si prdel? I have a completed portal. What the fuck? Ty vole, to je docela rare RNG, kurva. Eat shit, speedrunners. Oh my god, co ti jebe? The timer. What the fuck? To je za minutu, ty vole v nedru, tu mě poser.